Tak já angličtinu docela hodně potřebuju jednak ke studiu pro čtení materiálu a i ke komunikaci se spoustou mých přátel. English 20 je hodně převratný, vůbec pokud jde o srovnání s klasickým způsobem výuky, na jaký jsme zvyklí, tak jde o něco úplně nového. Ale i pokud ho srovnám s nějakými modernějšími přístupy, tak má hodně inovací, se kterými jsem se dosud ještě nesetkala. Tak English 20 mi hlavně pomáhá rozmluvit se. To je něco, co zatím jsem u žádných jiných programů nezažila. English 20 mi taky hodně pomáhá v tom seznámit se s anglickými nebo americkými reáliemi, protože opravdu spojuje výuku jazyka s učením nebo s takovým přirozeným seznámením o tom, jak to v anglicky mluvících zemích vypadá. Hned od začátku užívání English 20 jsem si všimla, jak mě ten program hrozně vtáhnul. Aniž jsem chtěla, tak jsem se stala úplně součástí toho, co se tam odehrávalo. Začala jsem komunikovat s postavami, které na mě mluvily anglicky. To se mi zatím moc nestalo, spíš jsem se musela nutit do toho sledovat, jak program probíhá. A English 20 je v tomhle opravdu jiný. Tak měla-li bych popsat produkt English 20 jedním slovem, bylo by to nejspíš slovo převrat, možná i nářez, protože si myslím, že jakmile někdo tenhle program jednou zkusí, tak už se ho nevzdá a projde všech 360 lekcí, které ten program nabízí. Jedna z věcí, která mě opravdu na tom English 20 zaujala, byla právě to, že ten program s vámi komunikuje, nutí vás komunikovat v angličtině a já sama učím angličtinu a vím, že je hodně těžké toho studenta nějak vtáhnout, přinutit ho přirozeně komunikovat. Gramatika se dá učit vždycky, ale právě mě zaujalo, že tenhle ten program opravdu dokáže člověka rozmluvit a myslím si, že je úplně ideálním doplňkem pro takovéto klasické učení angličtiny. English 20 je interaktivní hned v několika věcech, jednak v tom, že ten program s vámi sám komunikuje, takže aniž o tom víte, tak se vlastně učíte už anglické věty, anglické výrazy. A to se mi moc líbí, protože myslím si, že takováhle situace člověka nejvíc přiměje si něco osvojit, aniž o tom ví. A jednak je to interaktivní i v tom, že to člověku pomáhá zlepšit si svou výslovnost. Člověk může opakovat věty několikrát a pak už třeba sám programu ukáže, zaměř se jenom na tohle konkrétní slovo, na tuhle konkrétní frázi. Takže opravdu se to dá přizpůsobit na různé druhy uživatelů.